Když se vlastně ke mně dostala nabídka vyzkoušet si cirkusové aktivity, tak mě to hrozně nadchlo. A já ráda teda zkouším jakýkoliv nový věci, ještě když se jedná o věci nějakého sportovního nebo pohybového nebo trošku adrenalinového zaměření. Mám zrakový postižení, tak jsem se rozhodla, že to zkusím. S tím, že já mám vlastně retinopatii, což je odchlípnutí oční sítnice, a u mě to bylo tak, že vlastně do 6 let jsem byla hodně těžce slabozraká, ukoukala jsem barvy, stíny. A v 6 letech vlastně, když se mi ta oční sítnice odchlípla úplně, tak mi zůstal jenom takzvaný světlocit. Dřív jsem třeba rozeznala, kde jsou okna v místnosti, jestli je rozsvíceno, zhasnuto. Teď už ten světlocit je úplně strašně maličký, takže už ho v podstatě jakoby k orientaci vůbec nepoužívám. Silko, hele, tady ten projekt, který vlastně nás svedl dohromady před těma 7 lety, se jmenoval Cirkus na slepo a byl to vlastně projekt, kdy jsme chtěli zkusit nabídnout lidem se zrakovým postižením cirkusové disciplíny nebo cirkusové umění. Hele, co jsi tady vlastně tenkrát trénovala, když jsi tady byla naposledy? Tak měla jsem možnost si vlastně vyzkoušet, že od všeho něco, tak ať už to bylo vlastně žonglování, pozemní akrobacie, závěsná akrobacie, chůze na kouli. A to docela obsáhla všechno. Takže na tu stranu, jak jsem říkal, na tu stranu tý. No tak hlavně jako naprosto jasný, že já bez zraku logicky pro se budu řídit jinýma věcma než vy, ale tak co, nechcete to zkusit bez zraku? Nechceme, ale ale zkusíme to. Tak zkusím. Ty to zkusíš? No, nebo možná? Tak já, pak máš svůj, tak budu. Silko, držíš kouli? Jo. Drž kouli? Držím. Držíš? Držím. Ale podle mě to může zvládnout každý. Celé každý. Já jsem se cítil bezpečně, jo, protože Cilka mě zajistila kouli a Vašek mě zajistil život, takže pocity to byly vlastně jako důvěruplné. Je to těžký hrozně, já to umím, já mám zkušenosti s tím to dělat už několik let, ale takhle jsem si to neskusil nikdy bez kontroly zraku a musím říct, že obdivuju Cilku ode dneška ještě mnohem víc než kdy předtím. Dneska to byla hrozně zvláštní, podle mě taková jako pro nás zkušenost, že jsme byli vlastně trošku horší ve všem, co dělá Cilka než ona, a zároveň jsme předstírali, že jí to učíme. Jo? Podle mě, jak ona říkala, že na nás obdivuje pozitivní náladu, kterou šíříme kolem sebe, tak to já můžu Cilce jedině vrátit zpátky, protože si taky na ní obdivuju to, jakou pozitivní náladu šíří kolem sebe a s jakým nadšením a radostí a veselostí do všeho jde. To je obdivujeme. To máš pravdu. Já mám ráda adrenalin, takže proto mě hodně baví ty šály, ta chůze na kouli, protože to je prostě spojení pohybu, adrenalinu, zároveň je to pohyb, který člověk, když se naučí, tak může jakoby zvládnout sám. Já vždycky jsem hrozně nadšená po těch hodinách, takže to bylo skvělý, jako vždy.